buddhismus je vnímán jako filozofie nenásilí. V Myanmaru je buddhismus životní styl. Tuto baštu podrývají konverze buddhistů na islám. Jak lze tedy vysvětlit násilné akce? Rozdupal a zničil květiny a listy, které odevzdáváme Budhovi. Proti muslimské menšině v zemi. My se jim snažíme, aby v naší zemi nepraktikovali šariu. Myanmarští radikální buddhisté. V úterý v 20 hodin na CS History.